Tak já myslím, že oddíl číslo 14 už je připraven, nemůžeme čekat díl, máme málo času, už se připravujete 5 minut. Čili představí se nám oddíl číslo 14. Byl chladný londýnský večer roku 1860 a v jedné italské restauraci Italiano se odehrál následující příběh. Dobrý den, pánové. Kdy se to stalo? Asi před půl hodinou. Jak se to stalo? Přinesl jsem mu polévku a za chvíli byl mrtvý. Co se stalo potom? Zavolal jsem policii a čekal na váš příjezd. Děkuji za dostatečné informace. Nemáte vůbec zač. Toto se mi zdá velmi podivné. Detektiv však již v tomto momentu měl vše jasné a nyní se pouze podíváme, jak k celému incidentu vlastně došlo. Posedte si u nás, prosím. Kdy jste si dal? Kuda. Ale tady jste italské restaurace. Takže kuda. Výborná volba, pane. Vaše objednávka, pane? Dobrou chuť. Mario, nejobávanější mafián v italské čtvrti, majitel restaurace Italiano, se utká s vrchním komisařem Luigim v boji o spravedlnost. Moment, ještě mi tu něco chybí. Nebylo to v restauraci, ale před. Žádný takový padej k tomu stolu. Zajace tohle, čeho?
Tak to bylo.